Živočichové, kteří jsou schopni velké mobility, zejména bíložravci, musí reagovat na změny klimatu a dostupnost potravy pravidelnými přesuny, což vyústňuje v obrovské migrace. Tou největší a určitě nejlépe zdokumentovanou migrací v Africe je migrace několika milionů kusů pakoňů, zeber a gazel Thomsonových v prostoru východní Afriky v komplexu národních parků Masai Mara a Serengeti mezi Keniou a Tanzánií. Tam putují ohromná spektakulární stáda, následována samozřejmě v tu chvíli i predátory, a tam musí překonat také brody přes řeku Mara, která se v tu chvíli hemží krokodýly nilskými. Druhou nejpočetnější migrací na africkém kontinentu se až dodnes může pyšnit Jižní Súdán. Navzdory občanské válce, hladomoru a nepokojům se tam každoročně přesouvají až 100 000 bíložravců směrem na sever k etiopské hranici a do národního parku Gambela v Etiopii. Tato migrace je tvořena zejména voduškami kop, voduškami abok, antilopami koňskými a buvolci tiang. No a když mluvíme o migraci, tak bychom taky neměli zapomínat na jednu vzdušnou, podívat se do nebes. V oblasti Kasanka v Zambii totiž každoročně můžeme nalézt až miliony kaluňů, kteří nějakou dobu hřadují na tomto místě a poté se rozletí za potravou do ohromného prostoru Jižního demokratického Konga přilehlých oblastí. Sezónními proměnami přírody se samozřejmě inspirovali i lidé a kočovní pastevci, nomádi, zejména v širokém pásmu Sahelu, tedy jižně od Sahary, od západní Afriky až po Etiopii, se každoročně uskutečňují obrovské přesuny. Migrace lidí a jejich dobytka, odborně se tomu říká transhumance. Blboudi, krávy, kozy, ovce, lichokopytníci, koně, osly a tak dál. Tyto sezónní přesuny transhumance můžou znamenat i stovky kilometrů jedním a druhým směrem. Když se na severu v období dešťů zazelená, alhamdulillah, tak kočovní pastevci přeženou se hlasovat na sever a poté v období sucha se opět vracejí jižněji do oblasti savan, až někdy do mozaiky lesů a savan, kde se vláha a zeleň udrží delší dobu. Nejznámějšími zástupci těchto kočovných etnik jsou Fulani neboli Fulbové, zástupci kmene Hausa, anebo také arabsky mluvící kočovníci v Čadu nebo v Súdánu.